tou vlastní realizací, když ten člověk se buď vysvobozuje, to znamená nepodléhá v některých věcech datasystému, anebo tam mají chyby. Jo? Mají tam chyby. Takže tam potom zacelují nebo snaží se ty ovládači interaktivně operativním ovládání. A operativní ovládání se děje 1 až 3 dny nejdříve, dřív to nedovedou naprogramovat systémy, a plus samozřejmě dál nějaké týdny a měsíce může to být operativní. Takže tak bylo i ve filmu Momo, jo, řečeno, můžu doporučit zhlédnout film Momo. Důležité je správně vyciťovat ty okamžité kroky, které děláte. Jo? Čili se nezatěžovat tím, co bude za 2, za 5 dní, za týden, ale zcela se soustředovat na to, co teď v tuhle chvíli okamžitou děláme. Aby to volba a ty kroky, ty okamžité, byly správně ovládané. Protože vlastně to ovládání je i o tom, že vlastně oni zaměstnávají mysl toho člověka, co bude třeba v roce 2012, to je taky takový ovládací program, a že ten člověk si špatně přehazuje ty výtky, které teď zrovna mu běží pod nohama, tak to prostě mu uniká. Jo? To je klasický ovládací postup. Takže skutečně se soustředovat na to, co teď okamžitě dělám, jaké kroky teď provádím, a ne to, co bude zítra pozicí s výjimkou nějaké akce, která je neodvolatelná, naplánovaná, ale prostě to není nutné, nezbytné, tak nic neplánovat, protože plánování znamená vlastně podpora těch ovládacích programů. Jo? Když někdo plánoval měsíc něco dopředu a domníval se, že jako pozitivní věci, tak mu to potom nevyšlo a přátelé mu vesmírní řekli, no, když jim dal tolik času, to je druhé straně, jednoduše. Čili princip je bez plánu správně vyciťovat krok za krokem, z hodiny na hodinu, z minuty na minutu, půl dne na půl dne, prostě okamžité možnosti, jak to je. Jo? Pouze to, co nejde, třeba přednáška mě nejde naplánovat, na den, tak ano, prostě měsíc nebo 2 měsíce, ale tam je zase podpora, jo? To oni podporují a chrání, aby to tak nějak v těch mezích prostě bylo a vyšlo. Ale jinak, co není nutné a nezbytné, a to je většina věcí zajisté, Zlatý globus. To je taková normální taktická rada do života. No a vesmírní přátelé potom vám dávají to vedení. To vedení je pochopitelně z plánu, který oni tam mají zajisté. Jasně, že tam taky mají nějaké plány. Ale ze těch plánů jejich nevidí nikdo. Jo? Čili nevidí ani pozemšťané, ani ti ovládači z temných světů. Čili když se to přirovná, když budete, jako když hrajete nějakou hru, třeba karty s tím soupeřem, tak mu taky prostě neukazujete ty karty, že ano, jak s ním budete hrát, nebo jaké máte trumfy, nebo jak si budete dělat. A to pozitivní a negativní stav není nic jiného než zápas vlastně těch dvou energií od věký, miliardy let prostě. Síly temna, síly světla vždycky byly v opozici, nemohly být, to není možné, aby láska byla v souladně s neláskou a pravda v souladně s lží, to není možné prostě. Takže to bylo vždycky historicky a vždycky vlastně tenhle postup platil, vždycky. Ať bylo, co bylo, kdekoliv na světě, to jsem říkal, bez toho plánování a takhle. A je to též v tom filmu Momo, tam je to též velice krásně znázorněno, zdůrazněno, je to tam moudře ukázáno. Já to říkal na přednáškách vždycky dřív, se zaměřovat na toto. Čili v některých duchovních zdrojích se píše žít přítomností, to řeknu jiným termínem, žít přítomností, čili znovu říkám, soustředovat se na to teď, okamžité, teď, co teďka okamžitě probíhá. Jo? No a vesmírní lidé vlastně vám pomáhají, ten, kdo dělá pokročilejší nějaké činnosti, složitější činnosti, pozitivní, tak má více těch pomocníků, má více týmů, více členů těch andělů, ten, kdo dělá jednodušší věci a je níže na duchovní cestě, má 1, 2, ten, kdo je dále a má složitější, strukturovanější věci i do oboru třeba, to je můj případ, tak má více těch pomocníků prostě. Je to jasné. Prostě nic není samo, v žádném případě. Jestliže je už v 5. otázce, to je třeba tahle fáze, tady vidíte, že ta míra ovládání se už těžce lomí a začíná potom rychle klesat.
ovládači jsou si toho vědomí. A tak tady už mají velké porady nad tím člověkem, který se vysvobozuje. Každé hodinu mají porady prostě, co s ním, jo? Tyhle ovládači ještě nad něma, co s ním prostě. Pozor, hoří to, jo? Je to jasné? Že se děje něco, nějaký proces. Samozřejmě tady v této fázi jsou nejtěžší zkoušky domotkostí tady, jo? V tom středu v podstatě domotkostí. A to je z toho důvodu, to vidíte ten graf, že skutečně tady to rychle klesá ta míra ovládání.